Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás na svém kanále Fotbalový deník. Dnes se podíváme po hodně, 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 hodně dlouhé době na mluvící video. Vy, co jste tady nový, to znamená tak od 1400 odběratelů bych řekl, tak asi nevíte, že na tomto kanále nějaká mluvící videa byla. Neboli mluvící videa znamená různé rozbory, rozbory týmu měsíce, rozbory nějakých predikce fotbalových zápasů a takhle. Prostě reálný fotbal. Každopádně vy, co se tady už díl, tak víte, že toto byla velká součást mého kanálu. A jelikož je jaro, tak já si bych se tomu rád vracel. Jakož přes léto budu točit hodně tady těchto videí, protože budu třeba na chalupě a nebudu mít tam PlayStation. Takže pomalu se začnu vracet na kole, jako přes jaro. A první video, který pro vás mám, je predikce Ligy mistrů. Vy mi určitě napište do komentáře, jestli vás to mluvící videa baví, jelikož bych rád dělal tak jedno za dva týdny, aspoň nebo jedno za týden. Uvidím, nějak bych to kloubil s tou mobile. Jeden týden mi vyšla FIFA, mobile, druhý týden mi vyšlo mluvící video. Jak by to vyšlo taky s časem, podle toho, jaký mám rozvrh. Teď mám dobrý rozvrh, takže vložím toto video. No a ještě předtím, než začneme se samotnou predikcí zápasu, tak důležitá věc je to, že už se zároveň losovalo to, v jakým pořadí se budou, nebo v jakým stylem se budou hrát semifinále, že se už i losovalo, který dvojice spolu se potkají. A vypadá to tak, že dvojice Juventus a Ajax se zahraje proti Manchester City, proti Tottenhamu. To znamená, že vítězi těchto dvou skupin se potkají, což jsou podle mě dva největší favority, ale to si necháme na potom. Druhou semifinálovou dvojici bude výherce zápasu Barcelona proti Manchester United a Liverpool proti asi nejslabšímu týmu Ligy mistrů v tuto chvíli. Portu. My se podíváme na první zápas a to bude zápas mezi Ajaxem a Juventusem. Ajax dokázal proti Realu Madrid neskutečné překvapení, když dokázal vyhrát na Santiago Bernabeu 3-1 po nádherných, ale opravdu nádherných gólech. I přesto, že hodně lidí teďko věří Ajaxu, já upřímně moc nevěřím a očekávám, že Juventus jednoznačně projde. Upřímně v tomto dvojzápase ani nevím, kdo začíná doma a venku, což nevím u většiny zápasů, ale i tak si myslím, že tady tento dvojduel bude naprosto jednoznačný a Juventus postoupí hladkým postupem, z čehož jeden zápas podle mě vyhraje 2-0 a to bude ten domácí duel. Tady bych řekl, že je to teda jasný a my se podíváme na druhou dvojici, která je taky podle mě docela dost jasná a to je Liverpool versus Porto. Nerad bych Porto nějak podceňoval, jakož letos hrajou skvělý fotbal, hráči jako Mariga, nebo i Casillas bráně drží, pak tam je Eder Militao, který po této sezóně odjede do Realu Madrid. Všichni tyto hráči hrajou neskutečně, je tam třeba taky Coruña, je tam spoustu skvělých hráčů, ale na Liverpool to nebude mít. Byť si očekávám, že Liverpool skončí až z druhého v lize, tak v lize mistrů si myslím, že Porto přejede, jakož Mané s jeho současnou formou, už je druhým nejlepším střelcem Premier League a hraje neskutečně. Salah si podle mě taky nějakého gola dá, Firmino je takový posilovaný útočník, ale udělá to hodně dozadu. Ten možná kola nedá, ale důležitý je, že Liverpool podle mě postoupí. Třetí dvojice, ta už je dost napínavá a to je duel mezi Manchesterem United a Barcelonou. V tomto duelu odehraje Barcelona první duel doma, což by mohla být velká výhoda pro Manchester. Jelikož Barcelona hraje doma velice, ale velice dobře, na rozdíl od toho venku se jí tolik nedaří. Já tedy očekávám, že Barcelona doma vyhraje maximálně o gol a možná očekávám i remízu 0-0, každopádně očekávám to, že Barca vyhraje maximálně o gol doma a budou se všichni dívat na to, jak dopadne odveta. Jenomže podle mě odveta dopadne tak, že Barca dá rychlý gol a tím zápas rozhodne a nakonec vyhraje třeba 2 nebo 3-0. Takže si myslím, že Barcelona postoupí, ale po prvním zápase se to nerozhodne až v tom druhém zápase na Manchesteru. A taky je zajímavé to, že Chris Smalling řekl, že má na Messiho tajnou zbraň, ale že jí řekne až po dvou duelu, tak se zvědavý, jestli Manchester postoupí a jestli nám Smalling prozradí svoji tajnou zbraň. Mimochodem Messi o víkendu hat-trickem rozhodl proti Betisu, nádherný přímak a pak neskutečný dloubáček z voleje levou nohou skrz obranu proti lehlé tyči ještě obřevno. Fakt neskutečný gol, fanoušci Betisu tleskali, což se jen tak nevidí. No a poslední zápas, který tady máme, je zápas mezi Manchester City a Tottenhamem, což je podle mě největší šlágr. Ale řekl bych, že i tady je to docela jednoznačné a podle mě postoupí Manchester City. City jsou opět v neskutečné formě a potom, co se jim po novém roce úplně nedařilo, tak se rozjeli a jedou v neskutečném stylu. Dávají velký počet branek, proti Schalke dali 7 branek, neskutečné, i v lize si často připíšou 5-6 branek a nedělá jim to problém. Takže si myslím, že Manchester jeden zápas vyhraje tak o 2 góly a druhý remizuje, protože už to bude stačit.
A myslím si, že jednoduše postoupí mezi první čtyři. V semifinále se tedy podle mě potká Juventus s Manchesterem City, což jsou podle mě největší dva favority na vítězství v letošní sezóně. Takže už vím jistě, že moje finále, který jsem typoval, se nevyplní, jelikož Manchester City a Juventus jsou podle mě největší favority. Každopádně vypadly už v osmifinále, vypadlo několik favoritů, jako třeba PSG, Borussia Dortmund to zhrála velice solidně. To je další takový favorit, který vypadl. Bylo tam spoustu takových týmů, který mohli uspět, třeba Atletico Madrid, no ale ani těm se to nepovedlo. Určitě mi vy napište domů vaše tipy na přestupy a pokud budete chtít další mluvící videa, nezapomeňte se nechat lajky. Já vím, že tohleto video bylo takový kratší, ale prostě po dlouhé době se to blbě kecá. Já doufám, že vám to stačilo. Pojďte dát aspoň 50 lajků na video. Budu za to moc rád, napište mi vaše tipy do komentářů a taky mi napište, jaký video byste od mě chtěli vidět v následující době a já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.